Krásný den, zdraví vás Luděk Doubrava a teďko já se nacházím na Malostranském náměstí v Praze a zvu vás tímto na komentovanou výstavu malého velkého muže Jana Saudka. Jste čekali nějakou senzaci? Myslím, že to je banální. Ne, naopak, je barevné. Budu o tom mluvit a nebojte se, nebudu se slíkat a nic. To my se budeme slíkat, až nám bude vedr. To musíme vydržet. Tahle fotka je taky stará. S tím byl problém, až lidi myslí, že je to zadnice. Tak jdem na to. Ano. Jsme všichni. Ano. Jsme všichni. Tak vítám vás. Je to jsou krásný šel. Miluju puntíky. Tak. Velice vás vítám. Slibuju, že nebudu zprostěčit. Že nebudu nikomu jmenovat. Ale víte, kdo je nejslavnější český fotograf? Antonín Kletochvíl. A já jsem to zjišťoval, a většina lidí vůbec neví, o koho jde, ale má hezký jméno. A když je někdo opravdu úspěšný ve světě, tak v té Americe zůstane, jako pan Forman. Jo, jsem jezdí jako na návštěvě. A tak jsem dělal takový průzkum, tak ho nikdo nezná. A pak je ještě jeden ještě slavnější fotograf a ten se jmenuje Robert Vano. A to jsem taky zjišťoval. A on byl, žil 2 roky v Americe. A když jsem se ho ptal, jak se vyslovuje Chevrolet, tak to nevěděl. Pak žil v české komuně a nenaučil se anglicky. Já jsem tam byl 5 neděl, nepromluvil jsem po česku, ale už jsem to taky zapomněl, tu angličtinu. Čili budeme pomlouvat nepřítomné známé. Děkuji vám, že jste přišli. A až budu bohatý zase, jako jsem byl před 30 lety, tak vám proplatím ušlou mzdu. Dnes slíbila jedna moje dcera, že přijde, kterou jsem neviděl několik let. Mariano, jsi tady? Není, to je jedno. A bylo by dobré ji vidět. Já udělám komentovanou prohlídku prasáckých fotografií. V těchto dnech jsem už měl mít 4 knihy, v květnu měly vyjít a kvůli koronaviru nevyšly. A jedna poprvé v životě by byla kniha pornografií. Doktor Másková udělala předmluvu. Nesmí se říkat pornografie, jsou to erotické fotografie. Jo? Většinou si stojí modelem a znáte ten vtip z té svatební noci? Plat máš taky malej. No, dobrý. To je z první republiky. Jo? A první republiku samozřejmě pamatuju a pamatuju dokonce všechny naše prezidenty. Ovšem, já jsem byl v Kočárku a akorát Tomáš Garrigue byl u závor ve Stromovce a mojí chůvě řekl, jsou to kluci? A ona řekla, no to budou vojáci. Závory se zvedly a on odjel. Jo? No, pak jsem znal i Vencu Havla, ale já jsem mu chodil za frajerkou, takže on mě neměl rád. Vince, ten byl mladší než já. On je každý mladší než já. Dneska už je každý mladší. No, chcete už prohlížet fotky? Ne. Nepřišel jsem se vykecat. Já jsem dokonce včera, jsem alkoholik a včera jsem se nenapil, protože jsem se bál, že bych vám tady se hroutil. Ale zase by to bylo zajímavé, kdybych před váma umřel. Že by to bylo v přímém přenosu. Ale
ještě platím alimenty, tak musím nějakou chvíli vydržet, až ty děti trochu povyrostou a budou mě živit a šatit. Dobrá, promluvíme si o fotografii, o té děvce prodejné. Myslím, že většina obrázků, která je tady drze zveřejněná, jsou věci 60 až 30 let starý. A jedinou fotku, já jsem si tu výstavu prošel, pak jsem tady byl asi před týdnem, když se podepisovala knížka pana doktora Lavaše, a trochu jsem si to prošel, a jedna jediná fotografie, která je tady, není udělaná pro peníze. Ty nakonec přišli a zase se nějak v kapse odrazili a jsou pryč. Ale bylo to krásný, asi 1500 jsem byl milionář. Holkám jsem kupoval automobily, blbnul, že jo, žádná vděčnost. Ale stalo se, že jedné dívce jsem koupil automobil a ta 20 let se nevozval. A najednou mi napsala, já píšu dopisy, víte, vyzdobení. A najednou se ozvala, že Honzíčku, jako kdyby přišlo týden. Honzíčku, já ty vaše dopisy chci udělat jako knihu. Máte něco proti tomu? No nemám, samozřejmě jsou její, jsou to její dopisy. A taky mě přišla před 20 lety a na stůl postavila videopřehrávač. Nerozvalený, ten mezi tím ztratil 10 000 korun v ceně. Až ono to bylo šíleně předražené. A pak nějaký prsten mě se nelíbí s brilantem. A já jsem už byl ožralý, pak jsem čekal, že budeme špásovat. Ale ona se zvedla a já při ožralý jsem s ní šel ze schodů a tam bylo to auto, co jsem mi koupil. A čekal jsem, že mi dá klíčky a tohle si taky sežel. A ona sedla, vycouvala a odjela. A teď by mě zajímalo, proč mi napsala před několika dny, že jestli chci napsat předmluvu ke knize dopisů. A to nechci samozřejmě, ale rád bych ji viděl, pač teď bude kolem 70. A mně se nelíbí, no já jí znám od 24. A mně se nelíbí mladý ženský, že já. Je tady už moje dcera? Jak je to možný? A to se ke mně nehlásí? Dobrá. Mariano, jste tady? Není. Já si vykám i s manželkou. Protože já vám řeknu pravdu, jak to bylo. Já jsem měl manželku, teď je to baba Knížáková. A to byla moje první manželka. Ona byla neporušená pana. Umím to i latinsky, je tady někdo vzdělanec, virgo intacta. Nedotčená pana. A celý to manželství zkrachovalo na tom, že jsem jednou na lůžku řekl, madam, otočte se. Madam. Od té doby říkám každé dívce madam, to je oslovení královny. Víte někdo, jaké je oslovení královny? Madam. I v Británii. Francouzi už nemají královnu, ale měli nějakou a bylo to napováženo. Čili já jsem jí řekl, madam, otočte se, ona se rozplakala. Pak jsme se rozvedli a tak dále, a tak dále, a tak dále. To je běžné, ne? To. Pak jsem dvakrát vdovec, což znamená, že ty dívky zabijím. A dvakrát vdovec, třikrát blbec, čtyřikrát. A počkejte, čím vynikám. Dám to k dobru. Mám teď pětiletou dceru. Nemusel jsem si nechat dělat zkoušku. To stojí 5 až 7 tisíc. Jo? Protože, ale jsou plastiky, že on si pak ten ksik nechá udělat. Pač je mi velice podobná. Pak mám uklizečku. Ta je mi úžasně podobná. Víte, co to znamená? To jsem ukradl paní Jurinové. Paní Jurinová to jednou, ještě když byla na Nově, tak to řekla v televizi, že má uklizečku a že ta je úžasně podobná. A já kradu. Kradu, zloděj. Kradu. Čili, kdo jsme zůstali u dcery? Jo, mám 5letou dceru a ta má 60letou sestru. Že je to dobrý. Pak se mi stala ještě jedna věc. Je to 4 dny. Pájo, jste tady? Ano. Tak to potvrďte. Potvrzuji. Na garáži si hráli
tři mladí kluci, kolem 13 let. Říkal jsem to tady už, když pan Lováš tady křtil. A já jsem je chvíli pozoroval, já už jsem si uvědomil, že je to pravnuk, vnuk a můj syn. A všechny 13 let. To je dobrý. Ale zároveň jsem tam měl takový revolver, skutečně revolver, zbraní. A od té doby, co tam byli ty tři kluci, tak ho nemůžu najít. Jestli si ho nevzali na památku, že chtěli mít suvenýr. To byla taková písnička, tady nikdo není tak starý, asi před 50 lety. Suverén, suverén. Myslím, že to stal pan Duda z Brna. Pamatuje to někdo? Suvenýr, suvenýr. No, to je dobrý. Ještě k blbost, no, to byla francouzská písnička. Pak jsem chodil s několika francouzskama. Všechny tři neznali se navzájem, ale byli absolventky Sorbony. Já nemám ani maturitu, jsem úplný blbec. A, jsou ne, ne, počkejte. A oni se neznali, ale jaký jsou francouzsky. Já jsem byl v nějakém přepichovém hotelu v Paříži. No a jedna ta holka, nevím z jakého důvodu, to ženy dělají, si označkovala terén, že si tam vyprala svrchníku z prádla. Pověsila ho, za chvíli přišla jiná francouzka, taky s doktorátem, a dělala, že to nevidí. Není to úžasné. To naše dívky jsou bystřejší. Co to tady máte, prosím vás? To nosíte, no brzo budu. To nosíte? Tak, drahušci, a teď mi dejte nějaký dotaz. Ale ne třeba, proč jsem tak sešlej, to je... Já jsem se ještě, když jste zamluvil ty knížky, to teda nevyšla ani ta 17-kilová. Ne, měla obrovská knížka, poprvé knížka pornografií. Paní doktor Mrázková vybírala ty fotky, samozřejmě ne za moje peníze, ale za peníze nakladatele. Nikdo to tady nedokáže vytisknout, tak se to mělo tisknout v Itálii. Myslím, že v Miláně, ale nemůžu... Pájo? Ano. Kde? V jakém městě? To nevím. Tak jste stejně tupá jako já. Dobrý. Až vás platím. Tuhle jsem jí dal 650 tisíc a ani nehnula brnovou. A ptal jsem se ironicky, jestli jí to na měsíc stačí. Že už jsou pryč. No ne, já mám, teď mám tři malé děti, vlastně čtyři, ale to jedno nevídám. No a jim upadne na dlažbu telefon a překoupí novej. Tak se koupí novej. A taky mi někdo doporučil, aby se občas podíval do legitimace. To je dobrý. Víte, když pochoduju třeba 20-kilometrový pochod, tak jsem už unaven. Pořád pomalejc a pomalejc, když je vedro. Když je chlad, tak je to v pořádku. A jeden lékař mi poradil, abych se podíval občas do legitimace. To je dobrý, ne? No, je to dlouholetý přítel. A to bude tak všechno. Já bych se ještě zeptal, Jane, viděl jsem nějaký dokument s váma, jak cvičíte. Děla. A řeknu vám hned, proč cvičím. K řece na Nuda pláž, tady pod Mostem inteligence. Víte, který to je? Most inteligence. To stavili sami inženýři a doktoři. A stojí tam dodnes, jo, 70 let, tak chodí tam takový plavčík, který proslul tím, že vyhodil princeznu Dianu z bazénu. Ona tady byla na návštěvě, je to dávno, já nevím, 28 let, a on tam připravoval závod a ona tam hodila cejchu. Víte, co je cejcha? Skočila tam placáka. Jo? Jo. A ona tam hodila cejchu, A on jí prosil, že, ale velmi zdvořile, že musí ven, neumí francouzsky ani anglicky. No a on ta nějak šla, přišla ochranka její a dvakrát to pak bylo v blesku na první stránce, ale on to nečet. Úplně blbej. A teď, teprve když jsem se s ním seznámil, tak jsem mu to řekl, že byl před 25 nebo 30 lety velmi slavný. A on se mě ptal, my jsme byli nahý. A já jsem ještě dělal 100 kliků a jiný takové blbosti. A on mi říkal, zkoušel jsi někdy cvičit? Okamžitě jsem to nechal a ty takzvané svalečky během týdne byly pryč. A vysvětlil mi jeden lékař práv,
Ne. Mi vysvětlil, že trénovanému chlapovi, mladému, svaly odejdou za 3 týdny. Mě odešli za... Teď jsem chudka, no. Jsem chudka. Ale nejsem ve všech směrech chudka. Jo? No, ne. Kdo mi to tady říkal, že to jsou montáže, ty fotky? Dobrá. Pájo, už je pryč. Co tam děláte? Že už jste to utratila. Je to 4 dny. A teď si představte, že ty peníze jsem nedostal za fotografie. Ale já amatérsky maluju. Ručně. Ono to vypadá, že je to malovaný něčím jiným. Máte představivost? Co loktem? Dobrá. Ručně maluju a ta fotografie... Ne. Fotografie má úplně stejnou cenu jako ten obraz, ale tu fotografii uděláte za 4 hodiny a ten obraz malujete třeba 4 hodiny. Prosím o jakýkoliv dotaz. Pájo, dejte mi dotaz. Jsem nepřipravena. Ale když jste novinářka, musíte mít dotazů 3. No to počet, to jste řekla vy? No, to je venkovské děvče, chápete? Proč považujete fotografii za podvod? Fotografie je podvod. A já se toho nadšeně zúčastňoval, ale teď jsem toho nechal. A Pájo, musíte být můj rukovoditel. A vy jste mi neodpověděl. Jak zněla otázka? Proč považujete fotografii za podvod? Protože je to podvod. Ale proč? Malířství není podvod. Hudba není podvod ani trochu. Jestli je někdo tady muzika? Tady minule panu Lovašovi, to je ten, co dělal tu knížku Mystik. A znáte ten vtip s tím Mystik? Chlap klečí před ženskou, dopřej mystik. To běží na internetu. Jo, to je mystik. A jaký, prosím vás, já jsem mystik. Ale největší věc na světě není přelet severního pólu, nebo dostat vyznamenání od francouzského ministra. Největší věc na světě, kterou můžete vidět, je narození dítětem. A je to absolutně nemožné fotografovat. Nikdo ještě nevyfotografoval porod. A když tak nějak krev a nějaký takový v bílých pláštích lidi, je to jako řeka nebo jako obloha. Nedá se to fotografovat. Je to úžasné. A já jsem u toho několikrát byl a byl jsem hluboce dojat. Byl jsem hluboce dojat i u jiných holek než u vlastní ženy. A tam jsem to 2x stačil, jednou jsem nenašel místo na parkování, tak jsem přišel 20 minut pozdě a to už Bára Nesvarbová tam byla dřív než já. To je kamarádka, ne moje. A ještě k tomu chlastu, už jsem to tady dneska jedné dívce říkal vám. Ještě k tomu chlastu, Pepík Nesvarba, víte, který to byl? Doktor Nesvarba. Spisovatel, udavač a kde si co si. Ale tak... jsem si mu stěžoval, když byl ještě naživu. Jozívku, já mám problémy s chlastem, vypiju 1/4 litru rumu a jsem ožralý. A on říkal, a vypijete hned ráno láhev tvrdýho alkoholu? Jsem říkal, no, to bych umřel. Nikdy v životě jsem nevypil láhev. Vína ano, ale ne tvrdýho alkoholu. A já mu říkal, no to ne, to bych zahynul. Tak nejste žádný alkohol. Tak máte před sebou střízlivého gentlemana, důvěryhodného. No. A ta moje žena potom, ta první, co jsem jí řekl, otočte se, madam, tak si vzala nějakého pána, který se mne knížák. Je to neobyčejně odporný člověk, ale velmi sebevědomý. A on nedávno řekl v televizi, že Saudek lže, i když jde o jeho datum narození. Ale musím vám říct, že teď, když jsem zestárnul, tak si můžu dovolit ten přepich mluvit pravdu. Ale nechci nějakou pravdu nepříjemnou, že bych lidem říkal třeba... nevím, co bych jim říkal. Nějaký nepříjemnosti. Čili nežiju ve lži, ale snažím se lidi potěšit. A já jsem měl bratříčka, byli jsme dvojčata. A on zemřel nějak velmi tragicky, myslím, že to byla sebevražda. Udusil se s vratkama, tak zemřel Libor Fára, jestli vám něco říká to jméno. Jsou tady jeho 2 dcerušky, překrásný, před 40 lety vyfucený. Pak se na to
pak bude komentovaná prohlídka. Jo. A prosím vás, kdybyste chtěli tleskat, tak ne na moje tváře. Facka klébn, zuby šklébn. To mě učili za Německa, za Reichu. Facka se přilepí, zuby se vyšklébí. Facka klébn, zuby šklébn. Jo? Samozřejmě jsem za Německa uměl velmi dobře německy, pak se to vyučovalo ve škole. Ale je tady někdo německé národnosti? Zdravíme se Heil Hitler. No, musím vám říct, nemám je rád. Nemám je rád, protože řádili jako černá ruka v průjezdě. A ještě vám řeknu jednu věc. Když přijeli Američani a viděli koncentrák, tak plakali. A když to viděli Rusové, tak na to byli zvyklí. Věděli, že to existuje. Ale teď Američani taky zblbili nějak. Jo. Já jsem udělal před lety takovou fotografii novorozeně, jak ho držím v náručí. Jsem maličkej, ale měl jsem s sebou kulturistu v porodnici. Tenkrát se nesmělo k porodu. Možná, kdybych měl známý. A ten kulturista, to dítě, že o pár hodin nové, se mele úžasně, jo, blinká a pořád se třese. A tak já jsem řekl, já se slíknu, sestry, bude vizita, prosím vás, jděte už. Slíknul jsem se do půli těla, tenkrát jsem měl ještě vazbu a popadl jsem to dítě. Jedna ku milionu, ku miliardě, na jednom políčku toho filmu je jako by spalo, nebo jako by se odalo. Ta fotka mě vlastně proslavila, ale proč o tom mluvím, k sakru? Už se nikdy, jo, spousta kolegů se pokouší to vyfotit. Nikdy se to nemůže po... Já jsem měl úžasný štěstí, pač to je jedna ku miliardě. Že to... Je to vlastně focení porodu, že jo, to dítě bylo úplně nový. Ale... Víte, já nevím, jaké jsou ty fotky. Ale jediná z nich, já jsem to tady prošel, ne dneska, nebyla udělaná pro peníze. A pak jsem, nějak jsem asi před 16 lety přišel u negativy, z mojí bývalý milenky je teď milionářka, bude si cosi a jezdí s tím po světě, ale já se už nehodlám soudit, já ovšem zanevřel jsem na fotografii a fotil jsem 9 let pro firmu Dukla, to jsou vojáci. A nebylo to špatný, ale nebylo to ani trochu dobrý. A ty holky, ta Špotáková, jsou nádherně rostlí. Umí se prodat, umí stát na té fotografii, pač jsou zvyklí na ten stadion, že, kde na ně všechny čumí a oni nemůžou dělat nějaký show, ale musí běžet nebo skákat. A zkrátka jsem toho nechal. Ale maluju rukodělně, takže těšte se, že budu, jak napsal, jak se jmenoval ten slavný kritik, Pájo? Chuchma. Pan Chuchma, znáte to jméno trochu? Ano. Pan Chuchma napsal, že lidi trestám svými obrazy. To je dobrý, ne? Je to vtipný. A teď vám řeknu, já mám fenomenální paměť, teď vám řeknu jeden drb. Měli jsme s panem Chuchmou společného dentistu. A jednou, když můj zubní lékař měl jít už do penze, tak jsem k němu přišel a přinesl mu obraz. A tam v křesle byl nějaký chlapík, otočený, nehybný. A já jsem říkal, pane doktore, já vás potrestám svým obrazem. To říkal pan Chuchma. A on ten Chuchma, to je jedna ku miliardě, seděl v tom křesle a bál se, že ho začnu bít. A, jo. Ne, ale on to řekl to vtipně, není blbej, jo? Řekl to vtipně, ale já nic jenom neumím. Já umím trochu psát a fotografovat jsem vyučený fotograf. To se ještě fackovalo v učebním oboru v 50. letech, pak jsem šel na vojnu a v Plzni se ještě fackovali vojáci. Podůstojníci byli vojáky, to už dneska není. To já neposoudím. Teď máme profesionální armádu. A ještě vám chci říct jednu věc, než začneme komentovanou prohlídku.
tahle ta země, jak vám budou lidi říkat, za Rajchu to bylo lepší a za první republiky to bylo lepší a za Gottwalda to bylo lepší, nebylo. Řeka byla stoka, bílá košile vám vydržela den, saze všude, je to nejlepší teď. To je mi jedno, jestli ve vládě jsou svině, to je, ale je to, teď je to nejlepší čas této země. A tak si to važte. Protože přes 60 let mám amerického přítele, on je mladší než já. Potkal jsem ho na univerzitě kdysi v Bloomingtonu, Indiana. A on mi řekl, a je to pravověrný Američan, jmenuje se Morris a jeho rodina je v Americe už skoro od začátku. A on mi řekl, že tohle je nejkrásnější země na světě. Pozor, a není to žádný blbec. Žije v Minnesota, ta Minnesota není moc zajímavá, ale samozřejmě viděl celý svět, je psychiatr, psycholog. A ještě bych řekl jednu věc, a neurážejte se, že Slovensko je ještě lepší. Slovensko je ještě lepší, protože mají hory a velkou řeku. A já znám několik Slováků a důvěrně z mládí ještě několik Slovenek a já mám dojem, že jsem, je tady někdo Morava? Že Moraváci taky vedou. No, a to bude tak asi všechno, tak teď budeme komentovat. A ještě dejte mi nějaký dotaz. Já vám dám dotaz. Prosím. Znáte ten film Stopařův průvodce po galaxii? A tam je... Ten titul jsem slyšel. Tak tam je, to je o tom, jak vlastně ta mimozemská civilizace vybombarduje tu planetu Zemi, protože... Je to sci-fi. No, protože je, ano, protože je zrovna v cestě dálnice mimozemské a ten oběžník byl sice 3 měsíce někde vysel, ale nikdo si toho nevšiml. Tak delfíni stihnou vlastně vyskočit, ale lidi ne, že jo? Delfíni mají velkou inteligenci. A oni vlastně řeší celý ten film jedinou otázku, a to je jako, jaká je podstata života. Existence. Nebo co je tajemství, jaké je tajemství života. Tak kdo jiný by měl na tuhle otázku odpovídat než vy? To je těžké. Koukejte, já jsem fotografoval kdysi nějakou fotku, která je Afričanka a jmenuje se Abbasová Leila. Je naprosto nedůvěryhodná, chodí pozdě a pomluvá mě a kde si, co si. Ale jedno vám řeknu, ona má strýce a ten má 86 dětí. Ne, samozřejmě s jednou ženskou, je to nějaký náčelník tam v vnitru Afriky. 86 dětí. No to, i kdybych se rozkájel, tak to tak už nedotáhnu. Tak děti. Ne, tak ale děti, pokud někdo máte, tak vám říkám, že to je úžasná věc, protože jak řekl Roger Bacon, oni zabraňují myšlence na smrt, ale zabraňují v práci. A já to mám dobrý, protože já tam mám celý jedno patro v té vile, tak oni za mnou nechodí, protože se mnou není žádná sranda. Se mnou není žádná sranda, akorát už je tady moje dcera. No tak to už nepřijde. Tudle mě žádala dáma kolem 60 let, že by potřeba 200 tisíc. Já jsem se díval do zásuvky a oni tam nebyli. Tak se spokojila, moje žena jí dala 25 a taky to bylo dobré. Víte, malí ryby jsou taky ryby. Tak, a můžu ještě malou otázku, ty obrazy taky budou někdy vidění? Ty obrazy jsou teď vystavený, něco se prodalo, vystavený v Táboře? Pájo, v Táboře a ještě někde? Obrazy jenom v Táboře. A co je v Olomouci? Fotografie. Fotokravie, já tomu říkám fotokravie. To je dobrý, ale nejsem nějaký zvláštní fotograf, ale víte, ty nejslavnější fotografové na světě jsou homosexuální. No. A takže oni tam, Mapplethorpe třeba, že jo, a oni tam nemají to mateřství a otcovství. A když to tam mají, tak to není upřímný. To, ne, já mám mnoho homosexuální, Bořek Šípek byl homosexuální, že jo, mnoho přátel, kteří jsou homosexuální, vůbec mi to nevadí. Ale má to jedinou vadu, nemůžu ho reprodukovat, nebo nechtějí. Nechtějí, to je všechno. No. Tak jdeme se pojít na... Odkud to vezmeme? No asi v začátku. Počítem. Je tady něco v tom, je tady. Tak
Jo, tady je, kolik je jí? Tady je holka, zepředu. 13. Ne. 8. 8. Ale není to pornografie. Je to jedna z mých dcer, v životě jsem se jí samozřejmě nedotknul. Ale to 8, teď je jí 42, má, čeká čtvrtý dítě, bude to zase kluk samozřejmě. A to je ona. To je ona a nebudu lhát, protože lhát se nemám. Jo? To je ona, taky to existuje, to bylo, to taky zakázali v Rusku samozřejmě, protože to je hrozná sprostiárna. Co je vedle? Jo, to je taky ona, ale jako otočená. Tohle bylo lepší. Ale já jsem udělal obě a Pájo, vy jste vybírala fotky? Ano. A proč jste vzala tu horší? Která je ta horší? No, zepředu. Proč je horší? No to já nevím, já jsem blbej, já to dělám ty fotky, já nevím. Podle toho se ta fotografie jmenuje, podle toho nápisu na tričku. No to jo, aha, máte pravdu. Jmenuje se to New York, New York, pač moje nebožka žena odletěla za bratrem do, někdy v 70. letech, za bratrem do Ameriky, který tam prchnul, možná, že už je taky mrtvej, a přivezla tričko mimo jiné, na kterém bylo napsáno New York, New York, it's nice you said it twice. New York, New York je totiž nikoli hlavní město. Víte, jaké je hlavní město státu New York? Ví to někdo? New York. Albany. To je Albany správně, abych mluvil po anglicku. To jste nevěděl. Ne, New York je lidnaté. Kdybych tam jel teď, tak patří mezi ně. Tak, teď jsme viděli dvě fotky. To je nuda, co? To je nuda. Počkejte, ještě něco. Mám 5letou dceru. A ta se ve 3 letech naučila první dvě věty jejího života. Je tady nuda a je tady bordel. Bordel, ona myslela nepořádek. Jo, to jí říkala babička. Jo, je tady nuda a je tady bordel. Tak pojďme dál, vezmeme to takhle proti směru. Jo, tady je svatba. Svatba. V roce 90 se mnou nějaká francouzská společnost dělala 22-minutový film a já jsem tenkrát ještě plný energie svolal tady tuto společnost. To jsou svatebčané, tady ženich, že jo, ještě jeden ženich a tak dále, jo. Tady potom je vidět, že jsou to všechno ženský. Ono to není žádný veledílo, a když já jsem primitiv, že jo, tak tady vidíte, že jsou to všechny ženský a tady je slečna Ida Soutková, většina už je mrtvá. Tady Ida Soutková je skvělá holka, není mrtvá, tady holka umřela, ta se líbila panu Gotovi, že má taková drobná prsíčka číslo 8. A pan Got už taky není, i jí jsem byl na pohřbu. No a toto je velmi dobrá fotografka, která se jmenuje Gabina Fárová. Slyšeli jste to jméno někdy? To mi ani neříkejte, to by jí mrzelo. Gabina Fárová, která se kvůli mně oholila do hola. V 70. letech minulého století to bylo úplně něco nezvyklého. To, že nebyly v přirozeném stavu. Četli jste někdy Čechova? On jak ten požralý si tam vede ty prostitutky, tak jenom žádá, aby byly v přirozeném stavu. Co to znamená? Nevoholený. Před mnoha lety, před válkou, ne, v 50. roce, poprvé byla, ahoj, poprvé byla vidět ve filmu ženská u Necek s vlasovým porostem. To do té doby neexistovalo. A lidi říkali, na to jděte, tam je ženská i s chlupama. Vše to dobrý. Tak, to je všechno. Tak teď jsme, to je Gabina Fárová, před 40 lety. Která si oholila i klín, ale já jsem cudnej, tak jsem to jakoby ignoroval. Jsem to jakoby ignoroval. To je nuda. Tak pojďme. Dám si cvaknout. To je vaše. Výborně. Tady tohle bych sem nedal, protože to je dětská pornografie. Tak se na to nedívejte. Ale vlastně to, je to ženská. Toto je těhotný andílek. To k tomu patří, ne? Tak těhotenství je vlastně stav největší blaženosti.
co máme tohle? Tohle byl zajímavý chlap. Byl to akademický mistr světa v kulturistice. Obrovský chlap. A to dítě nějaký z nich hnoučat, no povedený moc to není, ale co můžeme dělat? On nebyl dobrý model, i když jako vazbu měl úžasnou. Tady ta křidelka mám dodnes. Těch odletím do nebíčka potom. Nebo do peklíčka. Pojďme dál. Říká někomu z vás něco jméno Robert Mapplethorpe? Slavný americký fotograf, homosexuál a velmi dobrý. Zemřel na AIDS syndrom a tohle je podsta jemu, protože on tu fotografii udělal s chlapem v, jak se jmenují ty boty? To se nějak jmenuje, baletní boty. Piškoty. Udělal tu fotku. Špičky. A, nebo špičky. Ne, že bych mu to chtěl ukrást, on je dávno mrtvej a nikdy jsme se nesetkali, byl tady v Československu a to je moje fotografie, podsta Robertu Mapplethorpe. Aspoň jsem nelhal. A tohle? Můžete to tež. To je vlastně to tež z jiného úhlu, jo? Co to vidím? Je, toto je velmi krásné. Tyto dvě dívky byly moje idoly. A jedna, ta napravo, teď prostituje v Německu, byla v mém ateliéru a tam byla váha do 200 kilo. A ona si na to stoupla a ona to ukázala nulu. A Němci z ní musí šílet. A já jsem prosil moji ženu, aby mi ji pozvala. Tuhle tu dívku, ona je inženýrka ekonomie. A ona jí řekla, že má spoustu práce a že... Němci jsou prasata, víte? No, krochlo. A to je všechno. A tuhle tu dívku jsem pak po letech potkal a ona schodila 90 kilo. Byla to úplně normální... Jakoby... Normální dívka. Schodila to a protože ještě jí nebylo víc než 40, tak neměla žádný strie nebo nějaký, že by nějak vysela. Tohleto ta sice měla veliká prsa, ale já jsem cudnej, tak jsem jí požádal, aby si je schovala takhle za rukama. Jo? Možná, že tam trochu koukají. To je nuda, co? Jste čekali nějakou srandu, no to určitě. Tady je dívka, která když byla momilenkou, je to fotografie aktu, tady je, jak spousta chlapů, tady jsou dobrý ty kalhotky dole, jo. To je úžasný, to už ani si nepamatuju, ale pojďme dál. Tohle je moje oblíbené téma a to jsou matky a dcery. Obě tyto dámy pracovaly, ne na ulici, jak to nazvat? Fyzikálně, pracovali fyzikálně a je to nápad, který, drahuci, slyšeli jste někdy jméno Helmut Newton? Ta Krysa mi to ukradla, ten nápad. Ten nápad byl původně mýho bratra, on to kreslil. Nahý lidi a v oblečení. Rusáky nebo tak. A já jsem udělal pár takových fotek matek a dcer a i mužů se synama. A v roce 82 jsem to vystavoval v Muzeu moderního umění města Paříže. A pak mi ty moji homosexuální přátelé, kteří jsou jako velký jména ve fotografii, jako kritici a galeristi, mi řekli, že Helmut Newton tam byl dvakrát 2 hodiny. A 3 roky na to, v roce 90, v německém časopise už byli lidi v oblečení a slečení, jenže on si vybral takzvaný nádherný modelky. Jo? Vysoký podpatky, 1,90 m. A vyšlo to taky v nějakém časopise, on se k tomu nesnal, až když tady byl, tak se ho reportéři ptali, co říkáte Soutkovi? Nothing much. To znamená nic moc. A není to pravda. Vykrádal mě. Vykrádal mě a nemá jedinou humánní fotku. To já mám. Tady asi nebudou. To je dívčí krása. A počkejte, Pájo,
všechny zase. To je moje žena. Ona mě vodí, třeba když jsem ožralej, tak mě doveze automobilu. Koupil si automobil za 2 miliony korun, takový malej, nevejde se do garáže. To asi dělala přes časy. No ne, kolik může mít novinářka plat? 50 tisíc. No ne, tak je tady někdo od novin? Tak jsou tady sami slušní lidi. To je dobrý. No, tohle je vyloženě dětská pornografie. To je, ne, že by se k tomu neznal, ta fotka je 40 nebo 50 let stará. Nemá to tady co dělat, ale vy mě odpustíte, ano? Toto je dívka, byl jsem už taky na pohřbu, jak ty lidi pomalu umírají. Toto je striptec, striptease, jo? A jmenuje se to Zrození hvězdy, což jsem ukradl, to byl film s Barbarou Streisand, jo? Zrození hvězdy, hudební film. Tady jedna z mála dívek, kterou jsem pozval jako nedotčenou panu. Tady nějaký dítě, to doufám, že byla pana rovněž, ale pojďme k něčemu slušnější. Tady dámy jsou nevěstky a já jsem třikrát v životě maloval krávu. Pomaloval jsem krávu a to se pak někde dražilo. Tak tady je ta kráva už s hvězdičkama a oni jako jedou na té krávě a tady tady dojí. To je vtipné, co? Je vtipný, ale málo. No. Vidíte, a takhle vypadaly dívky za první republiky. Podívejte se. Zkrátka byly normální. Normální. Tak, pojďme. Tohle je zajímavý, protože znáte někdo jméno Miloš Macourek? To byl můj přítel a spisovatel. Taky trochu udavač, ale to bych mu nevyčítal. Já jsem nebyl. A on mi přivedl tuhle tu dívku, abych ji vyfotografoval. Je to dávno, je to na začátku 70. let. To datum je datum výroby, jo? Nikoliv vznik negativu. No a teď, ona byla absolutně krásná. No ale co s tím můžete dělat? To je nuda. Tak jsem jí dal svoje tričko, měl jsem tam tento diadem, samozřejmě skleněný. Tohle je ruční a pak jsem si někde vysouložil v Paříži takovýhle pásek. Tady to máte. Tak tady je výprask, jo? To je přísná učitelka a tady obě ty holky byly zrzavý. Tady ta dostává výprask. To, já jsem mluvil mnohokrát s prostitutkama a to je zlatý hřeb, to je ta třešinka na dortu, když ten chlap chce výprask. Tady jsem to udělal s holkama, tohle to si nevšimně, tohle se jmenuje kopačky. Všimněte si, že pro název si nejdu daleko. Kopačky. A výhodu tyhle fotky mají, že to dělaný samospouští, pač ušetřím za asistenty. Takový velký lidi. Jste tady, Pájo? Už není zase. Třeba Leibovic, nebo skutečně velcí fotografové mají třeba 40 asistentů. Jo? Já mám asistenta tady, jo? To jsem já. Vidíte? No ta noha je trošičku blbě, no ale to se nedá pomoct, protože jsem línej. Jsem línej, pojďme dál. Tady, to jsem já, to je moje pravá tvář, jo? A na mě leze dáma od dvojčat, teď už jsou dospělí, jo? Na jiný lepší fotografii je vidět, že je to ženská, ale tady vypadá jako chlap. Všimněte si, já jsem malej, ona byla úplně jako trpaslice, jo? Ale měla dvojčata kluky. Tady je, to je sedínka nebo zadánek, nazveme to zadánek, jo? Toto jsem dlouho neviděl, to je ručně kolorovaný barvičkama a jak se to jmenuje? Jana pro mě pózuje. Jana pózuje, vidíte, a cudně si zdvihá sukénku. Tady je nějaká sedínka, ježiš, oni jsou všecky mrtví. Tato dívka byla před 30 lety na banální operaci slepýho střeva, umřela jim na operačním stole. Nevím, jestli zaviněním nebo tak. Tak to je, to znamená, že tady jede, to je tulák, že jo, tady jede holka na kole a on za ní čumí, jo. Tady, to je vlastní portrét jako voják. A tady moje oblíbená fotografie, to jsou uklizečky. Musíte uznat, že
mají hezké dívčí zadánky nebo sedínky, jo? Uklizečky. Manžel týhle týdny jel jsem v kabrioletu a dělal jsem frajera na Žižkově a on jí řekl, ty si les na moji mámu, ty prase. Dobrý, že jo? Prase jsem já. Pojďme dál. Tady jsem si opět posloužil jako vzor. Tohle už je montáž, pač je to ze dvou negativů. Jo? Tady jedno jako duch opouští tělo. Jo? Všimněte si ten název. Duch opouští tělo. Jo? Ten název říká všecko. Tohle mi tady jeden kolega říkal, že je montáž. Nikoliv, je to v roce 68 ve Spojených státech. Já tady visím. K tomu nakonec dojde. Jo? A to jsem vůbec nevěřil, že by mě zase ty Američani spustili dolů. Ale spustili mě dolů a jsem tady. A všimněte si, měl jsem trubky, vojenský kabát, vlasy měly trochu jinou barvu. Tady objasňuji svou homosexualitu, líbám se, já jsem nalevo, líbám se s krásným svalnatým chlapcem. Toto je jeden z mých synů, kterýho, když se knížák, ne, ptali se ho, jestli je, má něco společného s tím fotografem, tak řekl, to je schoda jmén. Ale přitom za 1000 korun si může nechat změnit jméno. Já jsem měl přítelkyni, která si nechala změnit jméno, jmenovala se Šárka Směšná a teď je to Sára Soudková. A já to ještě zaplatil. Blbec. Tohle jsem dělal pro nějaký dětský časopis, oni to stejně nevzali. Po lásce, jo. Jsou to děti. Pálka skončila se ve vraždu. V 50. Tady je čekání na svítání. Tohle je zajímavé, protože když jsem byl poprvé v Americe, tak mi říkali, to by stálo za to do Lifeu. To byl slavný časopis, který pak zaniknul. Ale pak Life vydal opravdu takovou nějakou ročenku a tahle ta fotka tam byla. Čili po mnoha letech, po 20 letech. Tak jdem dál. Opět z Krosťárny. To je stočná Ida Soudková, která se taky původně tak nemenovala. Absolutně krásná a spolehlivá holka. Rozený model. Teď bude nějak kolem 55. Skvělá. A toto je jediná fotka, kterou jsem dělal si, Pajinko, když jsem dělal tu maminku s dcerou. Tak 4 roky? No, 5. To je jediná fotka. A já jsem tu podle toho maloval potom. A musíte uznat, že jsou krásné. Že jsou krásný. Tohle je, musí to trochu napřivu. Montáž je v tom, že to okno vedlo do světlíku. Jo? Já jsem ten světlík vymazal a dal jsem tam obláčka. A tady jsou právě sestry Párovy. Plné zbrojí. Ta fotka má skutečně v sobě něco záhadného. Ještě zdůraznuju, že měli přes 1,80 m. A toto jsou dívky Bromovy, sestry. Jedna dělá pomocnou kukašku a jedna je velmi slavná výtvarnice. Dívky Bromovy. Tohle se jmenuje 737, což je letadlo Boeing. Tam jako proletělo to letadlo a to dítě to sleduje s tím oknem. A potom tady já jsem se svojí dcerou číslo 4 před mnoha lety. Jak vidíte, jsem ten pupek ještě neměl, ale slibuju, že kvůli vám ho schodím. A jsme u konce, ne. Tady jsou plakáty. Je tam ještě něco? Jo, ještě maličko. Jo, dali dvě. Já jsem v nejlepším rozmaru. Děkuju. Děkuju, pusinko. On je o 50 let mladší než já a o 150 kilo těžší. Dobrý, ne? Ty beru o 650 tisíc měsíčně víc než to. To jednou v životě. To je dobrý? No dobrý, co to kecám. Nevím, co to znamená, ale myslím, že to zajímá. A tady samozřejmě obě ty lidi jsou mrtví. Tady sebevraždou, tady stářím. Ale ona nebyla tak stará, bylo jí 40 a tomu děvčátku bylo asi 11. Ale je to mládí, jak se setkává s tím stářím, že jo. Ta opravdu byla velmi přesvědčivá
ale byla to mladá trenérka gymnastiky téhleté dívky. No a tady je pusa, kterou dovedu malovat už během několika chvíl. A pusinka, ta kapka může být cokoliv. Jo? No ne, tak je to samozřejmě voda nanášená štětečky. Jo? Pojďme dál. Tady jsou dvě rozkošné sestřičky. Jedna jsem byl na pohřbu, druhá má asi 6 dětí. Už je to dávno. A tohle byla oblíbenkyně pana Gotta, protože ona byla maskérka České televize. A to jsou opět oni. A zde znovu, Pájo, vy jste tady holky Šlosárovi dala dohromady. To byly rozený modely, jo? A tyhle ty holky. Děkuju vám za spoluúčast. To byla nuda, co? Vy jste čekali nějaký vtipy. Pájo, znáte nějaký dobrý vtip? Tak já budu vyprávět vtip. Můžu? Zajíce prochází po lese a vidí lišku v železech, jak má chycenou klapku. Liško, já tě pomiluju. Ona začne kousat, vykouše se ven a teď úžasná hodička. Že? On zdrhá, zajíc to umí, z kopce dělá kotrmelce. Ona za ním, steky ve sebe. Úžasný vyrvál po lese, je na loukách, najednou úplně ticho. Zajíc se podívá, nevidí lišku. Je zpátky a liška přeskakovala rozcochu stromu. Víte, co je rozcocha? Uvízla tam a nemohla ven. Zajíc přistoupil na zvedlý ocásek a zmocnil se jí. Aby zvěděla liško, že zajíc nikdy nekecá. Zajíc nikdy nekecá. A to je všechno. To je všechno z první republiky. Vy jste čekali... Pájo, znáte nějaký dobrý z první republiky? Počkejte, vy jste dospělí. Bylo mi 5 let a kluci mi ještě před školní docházkou vyprávěli vtip. A pán se koupí ve vaně a žádá služku, aby mu přinesla buřty. Horký buřty. On je přinese uklouzne po mejdle a ty buřty spadnou do vody. Ona je tam loví a pán křičí, Anka, fuj, ten je můj. A já tomu ale nerozuměl, protože jsem byl mě 5 let. A měli jsme služku a já jsem měl otce, kterého jsem velice miloval, a nevím, jestli si něco měl, nebo neměl to otce. A já jsem vyprávěl ten vtip a on řval smíchy, pač ta služka se jmenovala Anna, Anka. Čili Anka, fuj, ten je můj. Je to dětský vtip, neznáte nějaký pro inteligenty? Ten, co mi vyprávěl můj dobrý přítel Xaver Veselý. Poslouchejte, prosím. Dva medvědi se milují na palouku. Ale jsou oba samci. Najednou zpozoruju, že z křoví je pozoruje zajíc. Zajícem všechno vykecá, musíme ho zabít. Tak začnou medvěd vyběhne až 50 km za hodinu. A zajíce ještě rychlejší. Tak zatím zajícem cválají nebo tryskají. Jo? A honička trvá, nebudu vás zdržovat. Máte svůj program. A konečně v cestě je rybník. Zajíc skočí do rybníka. Medvědi za ním. Šátrej pod ně a nahmatej kapra. Kapře, kde je zajíc? Zajíc se utopil a pust mě ty buzerante. To je zajíc. No a já si připadám jako zajíc. A zajíc je překrásný a svobodný zvíře. Tak a teď mi dejte nějaký dotaz. Můžu? Můžu o tom sevnout? Můžu řekl vlastně, co je to fotografii, co jsou tady na tom svouku? Pojďme, přesuneme se. Ten vodovod potřebujeme. Tohle, jo? Tohle je... Hned. Tohle je vodovod na židovský hřbitově, kde leží moje žena, můj otec. Už to tak není, že jo? Kapající vodovod, náhoda, to je jediná krajina, kterou jsem v životě udělal. Povedme se tu jednak miliony. Tady
Tohle je z roku 68. To, myslím, že jsem dobrý vlastenec, pač já se podepisuji jako fotograf český, když to čeští fotografové si myslí, že jsou světoví. Ale já jsem český fotograf, to je naše vlajka, je to v roce 68, to je můj protest, je dítě bosí, protože k vlasti se přistupuje bosky, a ne v pantoflích. To je opět slečna Ida jako československá vlajka. Česká vlajka. Měl překrásný tělo a všechno ostatní. A zde je Zuzátko, dívka, s kterou jsem chodil, která pak byla v Austrálii a jistě na mě zapomněla. To prostředí, nedávno mě tam vzali. Pro co to bylo ty fotky, Pájo? Vogue. Pro Vogue mě tam vzali, abych v tom prostředí, kdy už jsem 20 let nebyl, abych udělal fotky. No jenže někdo to vybílil, opravil, okno udělal, zmenšil. Nešlo to. Nešlo to, to místo mělo svoje kouzlo. Žil jsem tam 7 let, když jsem jednou schudnul po nějakém manželství. Žil jsem tam 7 let a bylo to velmi dekorativní. Proto velmi dekorativní. Tak. Můžu se zeptat ještě na ten film Fotograf s panem Rodenem. Bylo to tak, jak jste si představoval? Nebo tam ne, já jsem si nepředstavoval nic. To je třetí celovečerní film o mně. A myslím, že je velmi dobrý, protože pan Roden je sice nesympatický a vzteklý dědek, ale je to výborný herec. A když si někdo myslí, že bych to taky zahrál, tak to je blbost, protože být hercem, to není přijít a hned hrát, to nesvedu. Tam je vymyšlená jediná věc a to si vymyslela režisérka Pavlásková, ty jeptišky. To se nikdy nestalo. To se nikdy nestalo, ale bylo to velmi sexy, protože všimněte si v pornografiích, že když ženskou si neví rady, tak jí dají brejle, anebo z ní udělají jeptišku. Jo, když už jako musí to nějak zdůraznit. A tam byly jeptišky, jestli to někdo viděl, ten film. No, já jsem ho viděl jednou při premiéře, sedl jsem si na kraj, abych mohl zdrhnout. Jo, kdyby to bylo hodně trapné. Nestalo se a potlesk trval 3 minuty, pokud šly titulky. A to je dobrý, protože pak mi lidi řekli, že je to u víc filmů. Ale já myslím, že režisérka pak udělala úplnou blbost. Pak mě pozvala na film. Pájo, jak se to jmenovalo? Pražské orgie. A to bylo tak strašný. Ale tohle se jí povedlo. No. A jinak je to velice milá holka. Vy jste čekali nějaký senzace nebo pomluvy? Nemůžu jí pomlouvat. Je to režisérka, bejt režisérka, na to má školu. Já jsem vyučený fotograf, tak umím dělat fotografie v temní komoře. Ale teď, před týdnem, mě požádali, abych udělal grafiku. A dělal jsem ji tady kousek odsud. Jak se jmenovala ta ulice, Pájo? Říční. V ateliéru pana Boudy, akademického malíře. Jeho otec byl malíř a jeho děd, Cyril Bouda, byl taky malíř. A vynikající. A byla to úžasná zkušenost, jenže to neumím. Litografie, to je úplně něco, co... To bych musel roky trénovat. Tak jsem udělal litografii a třeba se to bude... Je to jedno, jestli se to bude prodávat nebo ne. Já jsem se teď nahrabal, ale... Zase nemůžu lidi urážet. Vyšlo to tak ani dobrý, ani špatný. Čili jsem... Je obdivuhodný, že jsem třeba v tomhletom věku ještě zkusil něco úplně novýho. Protože litografie samozřejmě, když to tak zní s fotografií nebo s malířstvím, nemá vůbec nic společného. To se nanáší na kámen, pak se čeká a druhý nebo třetí den zase na ten... Vy to znáte. Se nanáší další vrstva, takže vy vlastně nevíte, co z toho nakonec bude. Ale zkusil jsem to a bylo to skvělé. A teď se těším na to, že mi v Itálii vyjde knížka pornografií. Ne proto, že bych se na tím ukájel, ale bylo by to pěkný, protože myslím, že mám co říct. Samozřejmě si ty fotky už testoval po světě, že je někdo dával do různých časopisů, takže jsem zjistil, že nechme se představit. Bude to za lidovou cenu 85 tisíc, bude 85 výtisků a bude tam 85 obrázků. A jeden originál, fotka přidaná, všechno už mám připraveno a taky to může být krach, protože v České republice vychází několik desítek knih týdně
nevím přesně kolik, myslím 42 titulů týdně, včetně nedělí a sobot. A sotva si budu namlouvat, že to bude nějaké veledílo nebo hit. Ale je pravda, že jsem viděl, že tady si někdo koupil knížku pana doktora Lovaše a tomu se něco podařilo, že ta jeho knížka jde do dotisku. Nevím, kolik byl náklad, nezajímá mě to, není to moje knížka, ale on je Slovák, jo? A já mu ze srdce přeju. Toť vše. Ještě jsem se chtěl. Můžu? No, samozřejmě. Jaký bude formát knihy? Obrovské. Někde jsem četl, 50-60. 50-60. Pájo, jaký má být, já si to nepamatuju, formáty knihy. Formát knihy. 50x60. Tak přece. Já jsem totiž někde četl, že to bude rozměr stolu pro 6 osob. No to je hezký. Takhle to někde napsali, jo. Já bulvár nečtu. Takže no, takhle to někde bylo prezentované. No to je dobrý, ale to ne. Jinak ty ostatní to měl informace, co jste říkal, ty se dějí teda. Takovou knihu měl právě Helmut Newton, obrovskou knihu, skvěle prodávanou. A já jsem si ji nekoupil, i když Tašen mi dělal taky 2 nebo 3 knihy, možná, že bych ji dostal ve slevě, ale ještě při vší skromnosti musím přiznat, že já si neprohlížím vlastní fotografie s nějakou zálibou. Vidíte ten nádherný výhled? To je želání. Ještě pokud jste Pražáci, někdo je překrásný. A já jsem několikrát byl v Číně a v Rusku a v Americe a opravdu, když se vrátíte do vlasti. Kdysi jsem dělal v těch 60. letech, že jsem si kleknul na letišti, jako lidi požrali tady, že jsem si kleknul na tu plochu. A takový gesta už nedělám, ale žijeme v nádherné zemi a v nádherných městech. To je všechno, co vám můžu říct. To je novinka, co? To je novinka. A město neumím, ale mám jednu takovou fotografii, jmenuje se to Heijou, hodně se to napodobovalo, je 60 let stará a to místo, kam jsem ještě nedávno jel udělat fotku pro nějaký časopis, to je ta náplavka pod Karlovým mostem a je to ve světě nové. To je všechno. Tak buďte pyšní. Je to krásná země a děkuji vám, že jste přišli. Děkuji. Ale nešmindluju a včera jsem se kvůli tomu nenapil, pač bych tady byl třeba unavený nebo mohl mít co, ale těším se, až budu starý, že nebudu muset pracovat. Ne, ale úplně vážně. No, nevím. Pracuji několik hodin denně a máte krásné tričko. Aviazione, vale. To je vše. A děkuju za účast. Jsem se vsázel, že nikdo nepřijde. A jo, vy se za mě stydíte. A jo. Já za vás někdy. Ale mám ještě tlustší přítelkyně. To je poklon. Ještě po vaší informaci nejste takový nikdo. Ale ženský má být plná noční košile. Dobrý, ne? No ale zase s takovou holčičkou se dobře smíká. Jo, že můžete, když má holka 150 kg, tak já s ní v té posteli nehnu. Nemám tu sílu. Nemám už v rukou tu šílu. Opravdu děkuju, bylo to velice pěkný a nesprostřečil jsem moc. A ten nádherný šat. Miluji. Pájo, jaký miluju šaty? Utíkat. Vážně. No, to je pravda. A ještě něco? Co si myslíte? Květy na černé podkladě. Brýle a rovnáky. A nejlepší, nejoblíbenější jména Marie a Jana. Je tady někdo Jana? Není. Marie? Taky ne. Jsou moje oblíbená jména. Mám několik dcer nebo manželek toho jména. Nebylo to špatné. Oni vás zkásli, že jo? Já vám to bohužel nemůžu proplatit. Mě by zajímalo, proč tady zůstala zásuvka
A kabely? No, tam byla elektrika. Já jsem to tam úmyslně nenechal, protože mohl jsem to zastřít nějakým papírem, ale tam patří ptáček uletěl, že jo? Tady. No. Jo, to je ta moje bývalá přítelkyně. Tohle teď studovala práva, to okno jsem si takhle opravdu pomaloval, podle je původní, modely zmizely. Modely zmizely. Umřeli. Neumřeli, já mám vím, že jsou v obě na čemu a jak. No a tohle, a to jsme neviděli, to je sebevražda. Sebevražda, což v mém životě taky několikrát se stalo. A nedávno jsem měl návštěvu dámy vzdělané a cerušky dospělé, asi 30leté doktorky. A neviděl jsem a zrovna někdo vrátil z Olomouce fotky, pač se mu oběsila žena, kde si fotky oběšený ženský. Aranžovaný. Odešla potom, s honorářem. A já jsem to ukazoval té dámě, ona se otočila, nechtěla se na to podívat. Za dva dny jsem zjistil po telefonu, že se jí oběsil syn se kvůli. Čili to už pak není sranda, ale rozhodně jsem ji nechtěl urazit nebo něco překonit. Já sám jsem to litoval. Ještě je tady něco? Tady je prolezete oknem. No jo, tady jsou. Já jsem opravdu k neumoře. Tady je sebevražda, že jo, ne, samozřejmě není to pravý. Tady jsem já s tou mojí francouzskou jménkou, tady boží oko mě pozoruje, to je Izinka, se jmenuje Isabel. Tady lezu, protože tam je něco poutavého. To je Natáši, protože to tady. Proč je to tady dvakrát? Ne, tak jedno je kolorovaný a jedno je no, koloratura, originál. Koloratura. No a tady jsem s uklizečkou, že jo. Uklizečka je napravo. Uklizečka je napravo, je to pohled z okna do ulice. Poznat, že je to uklizečka. Jinak mám uklizečku, jak už jsem říkal na začátku, která je mi velmi podobná. To jsem ukradl. Kradu jsem zloděj, kradu. Všeru beru. To vymyslel zase pan Svěrák. Všeru beru. Že je to pěkný? To je teda, no. Ten je dobrý. To bych do něj neřekl. Ten dovede, starý pan Svěrák, ten dovede udělat, peníze. Vážně. A nemohu, ještě náhodou. Co to je? To je svatý Mikuláš, že? Kvěn Ignác Dincenhofer. Já mám všeobecné znalosti, ale jinak jsem úplně dobrý. Jsem a ještě se s tím vychloubám. A ženský nechtějí intelektuál, chtějí primitiva. A tady, no to je dívka, jak buchy vidí, no a ona tam dělá potuček. Rybníček. Můžu se ještě zeptat na ty letopočty záhadný, tam je to vám řeknu, 1927. To vám řeknu přesně. Ta státní bezpečnost mě tejrala a já jsem říkal, že jsou to fotky, které dělal můj dědeček minulý století. A oni vážně na to skočili. Proto, a teď už to nedělám, teď píšu už 20, že jo, když je to od 2020. Ale tenkrát jsem takhle lhal. Musel jsem. To je chytrý. No chytrý to není. Chytrý to není. Oni taky nebyli moc chytrý, jo. No naštěstí. Je šíleně zlý. Šíleně zlý. Je tady páj. Jsem zde. Tady. Tu. To je nuda, co? Jste čekali nějakou srandu, no to určitě.